Lidi, zdravím vás u dnešního Potřebuju si dát tyhle tři. Se koukneme na Bouchala. Má 7 způsobů, aby ukradl své zpátky diamanty, který mu ukradl Rille a Kid, jo. Tak zanechte na tento video like a odběr a dám se koukat. Diamanty do média čestky. O ne, co se stalo s mými diamanty? Mají být v téhle čestce, kde jako jsou. A kde Bouchal nikdy nepřijde na to, jak jsme mu vzali všechny ty diamanty. A teďka musím jít domů, protože on To byl Kid a Rille, od nich by jsem to To nečekal. snad není možný, tak jako udělali oni. Jsem úplně na mizině. Bouchale, halo, otevři dveře. Oveska si, co je, co potřebuješ, proč tak mlátíš do těch dveří? Otevři a vrať mi ty diamanty, co jsi ukradl. Ty diamanty jsem nevzal já, to vzal Rille a Kid, mě taky Oveska ukradli se diamanty. Co? Tady máš diamanty, jo, počkej. A oni tě fakt vzali, Jo, úplně všechny diamanty mi vzali, to by taky vzali všechny diamanty. Jo, úplně všechny, já si myslím, že to byl ty, tak teďka se jim pomstíme. Haha, ti uvidí. A jak si myslíš jako pomstit Oveskasi? Už mají všechny naše diamanty, ty diamanty nikdy nezískáme. Ale získáme, použijeme můj speciální laboratoř a já ti ukážu top 7 způsobů, jak ukrást zpátky diamanty. Tak to zní hustě. Koukej, Rille si nějak zabezpečil dveře, aby jsme se tam nedostali, ale jestli máš nějaký dobrý způsoby, tak to možná zvládneme. Tak počkej, já jsem na ten portál. Wow, Oveska si, co to je? Co to je za hustou věc? To je portálová zbraň, sleduj. Wow, a kam nás ten portál jako vezme? No do té mojí laboratoře jsem říkal, to bude fakt husté, to uvidíš. Tak jdeme. Ty Oveska si nevěděl jsem, že máš takhle hustou laboratoř. No, to neví skoro vůbec nikdo, podle mě si první možná, co to ví, kromě mě. Tak to je mega dobrý, protože já si jim chci hodně pomstít za to, že nám kradou diamanty. Rille a Kid jsou ti největší padouši a zločinci, co znám. Jaký tady máš způsoby? Já vím, já ti to všechno ukážu, sledu, budeme začínat odleva, tohle první věc, X-ray vidění, snad víš, co to je, ne? Jako vím, jak funguje X-ray vidění a jak se koukám, tak je tady strašně moc dalších způsobů, to bude super, tak začneme X-ray viděním. Jaký je to do té česky, ty to máš dobře zabezpečený? No, nevím, nebudeš mi to krást, že ne? Ne, nebudu, prosím, jaký je zase, chci podívat, bez tak to je 69, ne, já to nedokážu hacknout. 1, 2, 3, 4. OK, tak. Mám to u sebe, ty nube. Já si stranu, prosím, to je X-ray vidění, tím jim určitě diamanty ukradneme, jak to jako funguje. Tak, já si to vezmu do ruky a aktivuju to. Bum! To je hustý, Oveska si. Teď už mám X-ray aktivní a já vidím úplně skrz všema blokama. No přes některé bloky možná neuvidíš, ale tak to bude v pohodě. Přes ten strom 100%. Dívej se, už tam na sebe, bum. Vypadám hubenější, když mám X-ray, nebo vypadám pořád stejně tlustě. Tak já tě vidím, já tě vidím normálně. Já tebe taky bohužel vidím normálně. Já jsem se těšil, to bude mít nějaký hubnoucí efekt, tak dělej, pojď, jdeme si ukrást ty diamanty zpátky, takhle my na 100% vezmeme. Tak mohli jsme to použít na my, ale to jsme se viděli jenom kosti. To je hodně divný, Oveska, si doufám, že se přes ten X-ray nikdy nedíváš na mil, třeba když je ve sprše. Tak vidíš, že to nejde a jo, vlastně, dobrý nápad. Díky tomu X-ray vidím, kde má Rille čestky a myslím si, že jedné hned nahoře. Dělej, pojď, jdeme mu to ukrást zpátky. Kam jdeš? Vidíš, že tam snad jsou, ne? Počkej, co? A jo, to je pravda, díky tomu X-ray i vidíme, že je někdo doma. Je tam Rille a potom je s Kyďákem, takhle mu ty diamanty nikdy neukradneme, o můj bože. Nějakou jsem se tam nějak dostat, podle mě on má alarm, takže když otevřeme ty dveře, tak se to spustí. Hej, kde dívej, jak trsám, dívej na mě, Tohle tam si syny milionáři, co okladli si kamaráde. Přesně tak, a víš co, mě to vůbec nestačí, máme tak málo diamantů, protože Bouchal je strašně chudý. Já bych si šel na těch další diamanty, co ty na to? Jo, my jsme teďka vybrali dluhy a teďka jdem si to vydělávat. Přesně tak, my jsme vybírali daně, protože Bouchal vůbec neplatil nic tady tomu městečku. Jo, my jsme zákona. Pozor, teď jdu dolů. Máš krumpáč? Oni mě štvou. Jo, jasný. Vypadá to, že odešli pryč a ten dům mi přijde prázdný. Podle mě tam už teď nikdo není, takže můžeme jít dovnitř. Já musím na chvilku vypnout ten X-ray, ať vidím na cestu. Teď už normálně vidím, kam jdu a můžeme jít dovnitř. Hej, on má Rille vlastně nový dveře, sakra. On má na tu kartu právě, já jsem se taky na to díval. A to okno, tam jsou taky ty železné mříže. Já to vidím, co to jako popadlo, proč si takhle zabezpečil barák. Oveska si, on si to určitě zabezpečil proto, protože věděl, že jde krást diamanty a my bychom je chtěli získat zpátky. Napadá tě, jak se dostat dovnitř? Napadá, sleduj.
sleduj. Co, tam něco je, já si dám X, já to chci vidět taky. Co jsi tam jako viděl o Veskase? Sleduj, tady jsou dveře. Tady je nějaká speciální ventilace. Ne, já myslím tady tohle. A to je jenom prostě Rileyho záchod, ale koukej, já díky tomu X-ray vidím speciální ventilaci, kterou se dá dostat dovnitř. Věděl, že to tady má? Ne, to jsem nevěděl, to musí být něco nového, když si třeba zapomene klíče. A jo, fakt to vede sem, pojď sem. Jdeme se podívat rychle nahoru a jdeme si zpátky pro mé diamanty. On tady má jako koupelnu, a kdy vůbec používá koupelnu a myslel, že kadí okolo toho stromu na zem, nebo to co udělal ty? Hlavně tam nejsou žádné dveře k tomu, takže on musí chodit ven a potom skáče nahoru, nebo co? Super, takhle jsem... Počkej, co když tu budou pasti, jo, dávej si pozor. Jako já mám ten X-ray, takže kdyby tady byly pasti, tak o tom vím. Jdeš první. Já tady žádný pasti nevidím, protože to jsme podle mě viděli. Tak, a tady jsou Rileyho diamanty. Jako mě ukradl aspoň tak 6 taků diamantů. Kolik tobě? Já jsem měl podle mě tak 5 staků asi, nebo možná 6, já si to přesně nepamatuju, já jsem to měl dlouho bedně. Právě jich měl taky strašně moc, tak si to jdeme hezky rozdělit. Kolik jich tady jako je, Oveska si, kolik jich tam bylo? 32. Co? To tady jsou oni zdaleka všechny naše diamanty. Kam dal ten zbytek? Já chci všechny, dej mi půlku. Nevím, tady máš aspoň 16 to poličky, nic. Jako já tady nikde žádnou další skrytou čestku nahoře nevidím. Nic, tady vůbec nic není. Jako nám ukradne snad 10 nebo 12 taků diamantů a tam se jako schová, to nenosí přece u sebe v inventáři, něco kdyby umřel, to by o to přišel, to je blbost. Co sklep, nemá tam nahoru něco? To je dobrý nápad, Oveska si bez tak má další čestky ve sklepě, počkej, už vidím, že se blíží díky tomu X-ray, tohle není dobrý. O ne, tak počkej, tak si musím dostat nějak pryč. Tak já mám mega moc diamantů, co ty? Já taky, já už Pojď to sem. nemůžu chodit. Oni jsou hned před barákem, co budeme dělat, počkej, já ti řeknu, až vejdou dovnitř, protože já tam vidím, přes ten balkon, dobrý, už jsou vevnitř. Jak budou vevnitř, jak součíme dolů, tak můžeme, pojď. Kde nejdem nahoru? No můžeme, nebo si před barákem stát. Tak dobrý, už lezou nahoru. A se zadu. Dobrý, a já teď budu tím X-rayem sledovat, jak budou reagovat na to, že mu zmizely diamanty tomu hlupákovi. Jako myslíš, že bude smutný, že jsme mu je ukradli? To nevím, je to 32 diamantů jenom. Tak to padá do česky ty diamanty, jich mám strašně... Prázdný. Co, tady nejsou naše diamanty, které jsme si poctivě ukradli, co to je? Jako byl tam jen 32 diamantů, ale tak to je super. Jako to je pravda, bych to jenom 32, ale to je docela divný, že nám někdo ukradl, myslíš? Zase si zachytli na to, že tohle není naše hlavní cesta na diamanty, na ty zlodej hloupej. Jo, chápeš, těm zlodějům nedošlo to, že dole pod naším barákem je schovaných dalších miliony diamantů. On si myslí, že ten zlodej, že jsme chudí a on jsme milionáře. Jo, přesně jak 32 diamantů, to je úplně nic, to je fuj. Já jsem tam další 32, zbytek dáme dolů. Jo, ať zase ten zloděj nachytá. Oveska si, oni si z nás dělají úplně srandu. Víš co, už na ten X-ray kašlu, protože to není asi moc dobrý způsob na to, jak krást diamanty. Půjdeme pro nějaký další způsob. Já možná počít něco jiného, pořád je tady portál. Počkej, tak já se odložím ty diamanty, můžeš taky. Jo, tak já si dám pryč tu helmu, ať už nemám X-ray. Jako je to docela dobrý způsob, ale ty další budou podle mě mnohem lepší a Riley Makidovi ty diamanty ukradneme. Dobrý, takhle vypadá ten svět tak milionkrát líp, ale zase nevím, kde je Riley a Kyťák. Hlupáci jedni, krásnám diamanty se nevyplácí. Chci se podívat, co mi tady nechali za diamanty. Oni ti tam nechali diamanty, ukáž. No tady v téhle bedně, těch 16 zlou nahoře je moji. OK, pár těch tady nechali, tak to je docela dobrý. A na to, že jsi tady měl 5 staků, tak těch ukradli hodně. Jdeme zpátky do tvé laboratoře. Tak možná víc, mám teďka přes tak to aspoň něco. Jako jo, ale správně by neměli krást nic, víš co, krást se nemá, to jsou hrozný zlodějové. Tak, jsme tady zpátky a můžeme jít na další způsob. To mě zajímá, co jsi jako připravil. Tak lidi, musím s vámi Dej mi tu končit. helmu Tak možná. zatímco Jo, to tady je. máš, že ti můžeš chovat zpátky na Dejte X-ray a like a další zatím kamerový čau. systém, jako